Chlapi, chlapi! Skvělé zprávy! Vyhrál jsem v loterii! Tak to je boží! Měl bys si skoupit jachtu! Měl bys si skoupit štěně! Měl bys si skoupit trošku zlata! Líjeme, jdi pryč! Dnes není svatého Patrika! Není! Ach jo! Ale no tak, Hruško, znáš moje moto! Když je tam zlato, líjem jde na to! Ve skutečnosti jsem nevyhrál, líjeme! Zavříš! Veselýho apríla! Co? Takže ty rád aprílové žertíky, jo? No sranda to nebyla. Tohle lepriko na to pěkně dohřálo. Však já se pomstím. Zajímalo by mě, jak se nám pomstí. Ježka, Lien mě poslal vás otravovat. Zlato. Pomeranči, možná bys tohle apríla mohl trošku ubrat. Podle mě by si toho každý vážil. Dobře, a protože si vás vážím, koupil jsem vám všem dárek. Moje. No, nezapomeň, Limetko, že pomeranč apríl zbožňuje, tak si dej pozor. Fuj, jak to milky, to jsem já tušit, ne. Apríl. Hej, proč se nesmějete? Protože to nebyl žert. Bylo to dost krutý. Proč krutý? To byl zlatý standard aprílových žertů. Hej, Cuketo, hej! Co? Chyť mě za prst. Ty nemáš prst. To je fakt, tak aspoň zatáhni za tenhle pro vás. To mě přece nezabije. Apríl! Souhlasím s Hruškou, to bylo vážně kruté. Au, meloune, au, au. Proč říkáš au? Bolí tě snad něco? Vůbec, ale au je chemický název zlata. Dobře, to nic moc nevysvětlilo, ale... Hej, hej, meloune! Co? Víš, proč kuře přešlo silnici? To fakt nevím. Proč? No už! Proč? To je tajný, mluví ti stříbro, mlče ti zlato! Počkat! Proč pořád dokola zmiňuješ zlato? A proč si tu najednou dvakrát? A proč si cítit po hovězím a kapustě? No... Sakra, dostal jsi mě! Byl to přestrojený lídem! Jupí, mám rád šprýmaře! Není divu, že byly pomerančové vtípky zlejší než obvykle. Sice nemá vkus na vtípky, ale rozhodně má vkus na kostýmy. Líjeme, proč to všechno dělá? Prokachni tanec! Na. On totiž každý na starého Líjema zapomene, sotva skončí den svatého Patrika. Chtěl jsem jen zažít nějakou aprílovou legraci, to je vše. Chápete? Z přátelice, zasmát se. No, tím, že budeš zlý, si nás nezískáš. Klídek, když dojde na vtipky, Líjem se zelená vsteky. Podívej, Líjeme, mohli bychom ti dlouze vysvětlovat kouzlo apríla. Nebo... Prostě zatáhni za tenhle provaz. Panečku, to zní až moc jednoduše. Počkat, to je ten starý trik. Aha, tak mě aspoň zatáhni za prst. Proč ne? Co by se tak mohlo stát? Byl to chyták! Jo, chyták. Proto nejsi chytrák. Proklatě, kouzlo odolné mříže. Já se odsud dostanu, pomeranči, a až se mi to povede, tak... Dáš si kachní tanec? Ne, já... Ruce jako křidílka, ať se krutí prdílka. Nikdo tu nemluví o kachním tanci! No, já teda jo. Jú, čemu je ten pro vás? Tak to bylo aprílový zlato. Zlatý hříčky. Ha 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 ha!